dal. Výborně, Mára. Či Máťo. Dobrá je. Dobrý. Dobrá. Ide sám, sám, spravíš ho. Běž až do brány, běž, běž, běž. Kopni to. Kuriško. Ano. Pozor na offside. To musí být nahrávka. No, ide. Ideš. To je to dva. Ideš. Ale je to, co musí být gol. Výborně. Vystřelil. Běž do šestnáctky, do šestnáctky, to je ono, dá si pán. Dobre, naša je. Poď, Ríšo, poď! A vedľa! Je tam! Jaaaj! Výborná, výborná, dobré. No, presne. Nepríjemné ramená. Ja mi grozí auto, že ja ramená ma ešte pohľadí. A už sa konečne treš. Kruci. Ejha. Konečne. Kde sa obudím? Všetko? No. Patričko! Hoci sám! Daj! Gól! Dorvinky! Ešte, Ríško! Gól! Ježiš! Toto! Výborne! Pozor, pozor! Fajn! Výborne, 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 Peťo! Technika, krem dobre nepúdi. Dobre to hodil. Osúchať.